Zrovna teď jsem dostreamoval a schválně se půjdeme podívat, co přítelkyně vedle dělá. Slyšel jsem mu tam chvilku nadávat, pak bude přišla na streamu, pojebala mi celou držku ve barvou, která mě teďka pálí jak kráva. Se schválně podíváme, co se tady děje. Dobrý den! Celý den! Smrdí to tady jak ve feťáckým doupěti. Miláčku, ty tak moc pracuješ. Já nevím prostě, co se jí tady na téhle nádherné zelené barvě nelíbí. Tady vlastně takhle byla celá zelená zeď. Tady tohle vlastně, co vidíte, tady je čičiču kolem těch oken, tak to bylo zelený. Miláček teď chuděla, ona to tady přebaruje. Myslel bych jí pomohl, tak streamu, že? Jak čura. Jak blbec. Milá, jsi spoužila na to moje tričko? Moje tričko, vole, který mám na doma, který nosím, ale ho tady používá jako utěrku na pot, nebo nevím na co. Miláčku. A ti půjdu pomoct, vlastně musím, někdo z nás musí zavřít fitko. Nechceš pomoct? Miláčku? Miláčku? Podívej se na kameru. Nechci. Proč ne? Ty moc pracuješ. Usněj se. Dej mi pusinku a usněj se. Ona je úplně těžce zaneprázněná, páně Rámové. No, tak já si necháme pracovat, nevím, jestli je na straně, jestli mě pokoušel nebo něco, až vypnu tady to video. Každopádně, páně Rámové, kromě toho teda, že jsme dneska se snažili a moc to nešlo užívat, ne, protože přítelkyně musí furt pracovat prostě, ona nedokáže jeden den být úplně, jako mít úplně vyplo, tak vám ukážu jednu takovou velikou zajímavost. Prosil jsem svou maminku, aby mi upekla vánoční cukroví, jak se tomu nadává. Vanilkový rohličky, protože u mě úplně nejlíp a úplně strašně miluju. Já vám teď ukážu, jak mi to upekla, jo. Já tady jenom rožnu, protože tady tma jak v říti. Něco vám ukážu. Poprosil jsem, říkám, mámo, prosím vanilkový rohličky, mám je moc rád od tebe. Dívejte se. Krabice od Adidasu, od bot, samozřejmě logicky. Já jsem to mrskl na váhu a paní Rámové, 2,8 kg tady těhle pojebaných rohličků. 2,8 kg. Mám na to 5 dní, abych to sežral, protože od 1. ledna jdu do diety, pak už to jest moc nebudu. Ale je to tak dobrý, že si myslím, že to nebude problém. No! Proč ne? Tak, jak jsem říkal, mám zrovna po streamu, takže teďka půjdu nahrát nějaký videa na YouTube, ať se máte na co koukat, třeba zrovna i tohle video. A zase někdy brzy na viděnou. Čau, čau.